Takže dobrý den, dámy a pánové, ahoj kamarádi a přátelé, já vás vítám z auta, protože jsem po návratu z dovolené odvážel všechny vypůjčené děti domů, takže jsem na cestě ze Šumperka do Ostravy a abych stihl naše pravidelné vysílání, tak musím takhle atypicky vysílat z auta, jak už se nám ale několikrát v minulosti povedlo. Já bych chtěl jako první zprávu dneška vás opět poprosit, abyste posílali dál naši výzvu. A je to krásné, funguje to, protože některými hromadnými maily to přišlo i mně, naši výzvu Zachraňuje republiku, která je naprosto dobrovolná. Můžete si do budoucna vybrat různé formy, kterými budete pracovat. My vám to s radostí všechno natočíme a ukážeme. Jde o to, že pokud nám důvěřujete, pokud prověřujete naše kroky, pokud znáte výsledky naší práce a víte, co si o nás máte myslet, máte nás prověřené, máte nás proklepnuté, hlídáte si nás a opravdu stojíte za volným blokem, prosím vás, řekněte o nás aspoň třem lidem, kteří podle vás o nás prozatím neví, nebo si o nás myslí, že jsme nějací šílenci, kteří se ve sněmovně utrhli z řetězu a zbláznili se a šíří nějaké dezinformace a hlouposti. Tak prosím vás, oslovte je, máte na to všechny možné formy, e-mail, SMS-ka, telefonát, rozhovor je absolutně ideální. Když vám to půjde, tak vám to půjde. Když vám to nepůjde, nikoho nepřesvědčujte, protože nikoho nepřesvědčíte. Volný blok je nejcenzurovanější politická síla v historii České republiky. Nikdy nikdo nebyl ještě cenzurovaný tak jako Volný blok. Nikdy nikdo nevadil tomu systému, který tady vládne a který se nás chystá úplně totálně kontrolovat. Nikdy nikdo z politických stran, hnutí a osobností nevadil tomu systému, jako dnes vadí Volný blok. A proč? Protože Volný blok je skutečně volným blokem nezávislých osobností, parlamentních i mimo parlamentních stran a hnutí. Je skutečně tím, co proklamuje. To znamená, že to je politická síla, která si nenechá od nikoho nic diktovat. Na kandidátka a od nikoho, ani od Lubomíra Volného, ani od Jany Wolfové, ani od paní Bobošíkové, ani od nikoho jiného. Protože lídrové na jednotlivých místech kandidátky jsou třeba lidé, kteří se navzájem ještě před 3 nebo 6 měsíci vůbec neznali. Nevěděli, že budou pracovat pro Volný blok, nebo že budou ve Volném bloku, nebo že budou kandidovat za Volný blok. Žili si své životy, tak jako paní doktorka Monika Vaxmunská v Liberci, ta vůbec netušila ještě před půl rokem, že v současné době bude lídriní naší kandidátky. Dělala si svou vědeckou práci, věnovala se medicíně a netušila, že bude kandidovat do sněmovny jako jednička za Volný blok. To nemohl tušit vůbec nikdo, když mě jako občanka oslovila jako voleného zástupce a já jsem ji potom požádal o to, aby kandidovala v Libereckém kraji a vzala na sebe úlohu jedničky. Stejně tak paní magistra Eliška Hartlová, kterou taky prostě žádná, nebo která taky nebyla nikdy v žádné politické straně, ale provedla něco, pomohla lidem, ozvala se, udělala správnou věc a proto my jsme ji oslovili a je teďka lídrině v Jihočeském kraji. A říkám to jednoznačně, nebýt lidí okolo Volného bloku a nebýt vás, kteří jste se za Volný blok postavili, tak my v současné době máme podobné zákony, jako mají na Slovensku a ve Francii, že tam to všechno směřovalo. A díky tomu, že jsme spolupracovali, díky tomu, že jsme si navzájem věřili a díky tomu, že jsme do toho šli naplno, tak se nám podařilo zastavit ten pomaličký salámový způsob, kterým nám tam ty jednotlivé zákony kladly a podařilo se nám prostě nasypat tolik písku a naházet tolik vidlí do toho soustrojí, že oni teďka poslední schůzi sněmovny a přísahám vám, že se jim ta poslední schůze nebude líbit. Nebude líbit od prvního dne. Tak teďka na poslední schůzi už neschválí vůbec nic. A proto musí stále rozvolňovat, proto vám musí stále slibovat a proto musí pořádat nějaké autobusy a volná centra a tak dále, protože díky Volnému bloku a lidem, kteří stáli okolo něj a za ním, nám všem, se dostali informace o tom, co jsou vakcíny zač a co se u nás chystá mezi miliony lidí. Takže vypustili jsme petici, děti
v novém školním roce, nebo nedovolíme experimenty na našich dětech, je ke stažení na našich webových stránkách skvělých, na kterých stoupá sledovanost. Děkuji vám, snadné sdílení, cokoliv tam můžete nazdílet jedním kliknutím. Pokud se tam ještě nebyli, běžte se tam podívat, www.volnyblog.cz. Je tam petice ke stažení a opět sebereme co nejvíc podpisů, tak abychom ještě dostali šanci vystoupit před petičním výborem, protože bychom to mohli stihnout. Minule jsme za 2 týdny sehnali 17 000 podpisů a tohle je petice, která se týká každého z nás, kdo má dítě nebo vnuka, nebo plánuje prostě, že bude mít rodinu. Tak záštitu nad tímto převzal můj kolega Marian Bojko, odvážný důlní záchranář, který nejenže ve svých akcích nepřišel ani o jednoho muže, když po dekády utíkal tam, nebo sprintoval tam, odkud ostatní utíkali, ale taky skvělý otec 5 dětí a skvělý dědeček 7 vnuků, 8 vnouče je na cestě, takže budeme držet palce a pěsti. A Marian moc dobře ví, jak moc by se ho dotklo, kdyby jeho děti nebo jeho vnukové měli postupovat něco takového, co se chystá provádět tato vláda. Takže Marian převzal záštitu nad touto peticí a prosím vás, stahujte si a dávejte ji aktivně podepisovat, tak jako předtím tu petici proti pandemickému zákonu, protože tím, že jsme dosáhli veřejného slyšení u petičního výboru ve sněmovně, tak se o tom pandemickém zákonu dozvěděl přes 1 000 000 lidí. Přes 1 000 000 lidí, kteří vůbec nevěděli, že existuje nějaký pandemický zákon, se o něm dozvěděli. Přes 1 000 000 lidí tam slyšelo z úst nejen nás, ale i jiných poslanců a také zaměstnance ministerstva zdravotnictví, že ten zákon je všechno. Jenom ne dokonalý, všechno jenom ne dobře napsaný a všechno jenom ne užitečný. A pokud se nám ještě podaří prosadit další veřejné jednání o této petici ve sněmovně, tak se o tom dozví další 1 000 000. A tentokrát, pokud další lidé budou sdílet ta videa a budou spolu s námi restreamovat a budou spolu s námi to vysílat, tak možná i 2 000 000 lidí. A takhle my prorážíme tu informační blokádu, protože my, Volný blok, to znamená ty nezávislé osobnosti, parlamentní i mimo parlamentní strany, hnutí a spolky a vy, jsme nejcenzurovanější politickou silou v historii České republiky. Já jsem právě dostal spoustu žádostí ještě, abych se vyjádřil ještě jednou, nebo dvakrát, nebo třikrát, nebo 10krát k tomu dění na Šalingradu. Dokonce jsem dneska slyšel, že prý Jirka Černohorský a Šalingrad, že očekávají nějakou moji omluvu. Já jsem se omluvil za to, že jsem skákal těm svým kolegům v diskuzi do řeči. Omluvil jsem se za tu formu, protože ta forma nebyla pěkná, ale nevezmu zpět ani jedno jediné slovo, kterým se tam prohlásil. Když se někdo chová jako redaktorka České televize, tak já jí to musím říct. Tak to prostě je. A když se někdo chová tak, jak se podle mě chová nasazený policejní agent provokatér, tak já mu to musím říct. A ti dotyční mají vždycky možnost, moment, podívám se, jestli mě slyšíte. Já si jenom zkontroluji. Vypadá to, že jo, mají vždycky možnost nějakým způsobem vyjádřit ten nesouhlas tím, že popřou ty indicie, které k ním směřují. To znamená, že popřou tu informaci, že se jim rozpadlo hnutí, které založili. Že popřou tu informaci, že nedodrželi své slovo, které veřejně uzavřeli v přímém přenosu. Že popřou tu informaci, že se staly součástí jiné politicko a politické skupiny, prameny, ve které si kladly podmínky a jejichž jednání štěpili a zpomalovali a pomalu zlikvidovali. Tohle všechno by šlo přece, kdyby měli ty argumenty, tak by to šlo prostě normálně vyvrátit a já bych se aspoň potom mohl omlouvat. Ale když vidím chování, které prostě detailně, dokonale jde v souladu s tím, co bych já třeba jako řídící důstojník
chtěl po svém nasazeném agentovi. To znamená vždycky někam přijít, vždycky křikem vzbudit pozornost, stát se součástí něčeho a pak to něco buď to úplně zničit, nebo začít ostřelovat, nebo zpomalovat, tak v tom případě já nemohu jinak. Takže ne, nevezmu zpět ani jedno jediné slovo, které jsem řekl, beru zpátky tu formu, za tu jsem se omluvil, nebudu se omlouvat za ten obsah, ten nevezmu zpátky, protože jsem o něm vnitřně přesvědčen. Jsem prostě o něm tak vnitřně přesvědčen, že nemůžu tvrdit, že o něm přesvědčen nejsem a já nebudu lhát už v politice. Musel jsem lhát, když jsem byl v SPD, za rok a půl jsem málem umřel, kvůli tomu musel jsem lhát voličům SPD, musel jsem lhát svým spolustraníkům na kraji, protože jsem prostě nevěřil tomu, že by někdo poslouchal Lubomíra Volného proti Tomiu Okamurovi. Takže jsem lhal tichem. Už to nebudu dělat. Nebudu to dělat. A jestli si se mnou někdo chce povídat, tak ať si povídá. Jestli se mnou někdo povídat nechce, tak ať si nepovídá. Připojte se k naší výzvě, k naší snaze zachránit tuto republiku. Zachraňte s námi tuto republiku. Pojďte se pokusit získat 3 nové voliče pro Volný blok. A pokud u některého z nich zachytíte tu správnou sílu a tu správnou vibraci, poproste jej, ať taky přivede další 3 voliče k Volnému bloku. No a pojďte s námi, prosím vás, do té petice, opět si vytisknete, podepište, nabídněte to kamarádům v hospůdce, nabídněte to sousedům v podpisu, zasílejte na uvedenou adresu tak, ať ji stihneme projednat ještě před koncem tohoto volebního období na veřejném slyšení petičního výboru, protože díky tomu se opravdu opět 1 milion, možná 2 miliony lidí dozví o tom, co se chystá. A je to tak, já vím, že se to zdá nepravděpodobné, ale opravdu miliony lidí v této zemi ještě pořád nevědí, co se děje. Oni ani neví, co se děje teď a už vůbec neví, co se na ně chystá. A naší povinností, pokud chceme žít v normálním světě, je tyhle lidi pomaličku budit a pomaličku jim vysvětlovat, co se děje a co se chystá. Děkuji Marianovi ještě jednou za to, že převzal záštitu na touto petici a těším se na setkání opět v tom reálném i virtuálním světě. Ahoj.